myslíš? Jo, to bude nabíjeť. Jo. Bude na týmě to jedno, jako si se jde. Mám si tu čepici aspoň. Jo. Tak. Mám vzít zase Němci? Němci? Němci. To mi připomíná Germany Ball. Cože? To ti neposílal tu stránku na tom Facebooku? Ne. Germany Ball? Jo, tam to jo. Já jsem ti posílal pár obrázků, myslím, že jsem ti posílal jeden, tu stránku. Jeden. Jo, mám tam like out. A víš co, existuje ještě za stránku? To. Socialist Čekoslovak. Ball. jako... Ještě, jako, Czech Ball existuje. Tomb Raider. Socialist Čekoslovak Ball. Tomb Raider. Tomb Raider. Kurva, nemáhem odkopil, aby to vypadalo aspoň, že napíš. Ne, počkej, ale hodí prý toho druhé. Polesí na zem a pak se, až bude nabíjet, jak se bude mimo hneč. Kurs, Dane, ještě že střílíš ty. Přesně, já jsem sniper. Sniper. Tak na to si vezmu. Sniper. Na to si vezmu hecera. Slipper. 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 Jeden. Máme si takovou krkací náladu. Ber to. Jezdím, že jistýkem, pokoj. Tak co, narveme to tam všechno bez stříhání. Jeden. Já ne, já si myslím, že pár prostřílů tam uvidíme. Uvidíme, na kolik se mi to povede zmenšit. A nebo to dáme na plešce rádovi a ten to uploadne. Ale... Pani. Až je tam ruský kanon, když mě radím, tak. Původ, takže půl, vlastně půl. Aha. Jeva! Jde vystřelit takhle? Ne. Jak to zní? A takhle? Takhle můžeš jenom mířit věž. Tak to je zní. Všechno je zlý. Dobrý, dej tam ten normální. Váááá! Jo, to je tam, to je ten palca, já jsem ti to vypnul, takže... Co? Takže jsme asi oficiálně nejrozumější lidé v této místnosti. Já? Ne, to jsou naši, jsme se lajko. Tak vítám, jde tam guach na sranu, lidi. Jdem dál, zajtaně! No tak víš, jak to dali v těch posledních epizodách, kdy jsem pan s tím metrem? Veliteli? Jo no. Jak tam furt srali tu jednu bandu s těma... Jo no, jak za nima jezdili. S tím panterem, jak ty furt museli nahazovat ten pás. Kam mám jet? Rovně. Na nosem. Jeď rovně. Jsem taky velitel tohleto. Jít za kanónem. Na nosem. Neklidnej velitel. Jo. Ale, Viktor, nebo tě nebo budeš pamat Niveu. To je kdyby nás náhodou, kdybychom náhodou chtěli někoho vykouknout a připadnout to. Ale viděli jste na Facebooku ten obrázek, jak je ten černoch a žere tu Niveu a u toho. Tenhle jogurt je dost na piču. To jsem neviděl. Nic nevidím. To je můj problém. No, to je dobrý. Jdeme na Ačko. Ačko, jasný. Tyjo, stýkaj, jsem vzal Kursk, nikdy nehrál. Hodíš to. Ty jsi nikdy nehrál Kursk? Ale z druhé strany jsem ho vždycky hrál. Jo, já taky jsem ho vždycky hrál jako z Kursce červený. Jdeme. Dostavit! Se rozhlídím. Dobrý, nikdy nikdo. Taká trapná otázka, takhle ta věž to nejde, ale otočit. No to nejde, ale jako... Je to o 360 stupňů? Oh, ne? Tigre! To to vlastně ty vylejzáš velitelským poklopem a rozhodíš se. OK. Takže máš bejt na... Takže máš bejt nahoře. Dobrý! Nikdo nic! Potom musíme ještě udělat to otáčení věží. Otáčíme věž! No, jenom, že my věž nemáme. Já vím, ale to si jako vezmu. Myslíme tím ten kůl, samozřejmě. Joj! Myslíš si, že když se tady otáčelo kulometem, tak když se tam otáčel celý tank? Taká trapná otázka, jestli z čeho z toho kulometu si ležel na tom nic rově, jakože vzadu. Myslím, že byl ovládaný zrovna zemnitř. No, byl zemnitř, byl zemnitř ovládaný. Jo. Jo, říkal to Fondu. Fondu? Byl zemnitř, jo. Ale podle mě musel být jako řízenku, protože... No to jistě. Ale... Nechtěl bych říct, kdyby to bylo 30 kulometrů, tak to bylo vyklepanej. To měli Američani všechny vnější kulomety, nebyli schopni je mít ovládat zevnitř. Já vím, jak to teď Němci dělali. Měli tam provázek a...
Jasně. Něco jako bohličí mýty. No asi tak nějak. Prostě pistole přidělává ve směráku a do toho je provázek. Tomu se říká nadbůj ovládání. To mi připomíná dědu, když je... To mi připomíná dědu, když je v dílně, tam když se rozsvěcej, tak máme na to rozsvěcení dálkový ovládání. Už mi tu šepici a budu dělat čehybýho. Tohle? Jo, už mi tu šepici a budu dělat čehybýho. Ty vole. Zdrci to ještě na druhou stranu. Tvár to nevidě, malá. OK, dobrý. Tak, vůbec pro nás nevíme. A dnes je to. Boom. Tak co nové, co dneska hodělám? tak tohle tam dám, ty vole. Nevidím nic. No, že bys něco viděl. Teď já jsem malý úsměv, ale přes můj knír ho nikdo neuvidí. Tak je. To jsme tam padli s tím velitelem. Máme velitele s tím. No, nic nevidím. Tamhle je to blízké. To se ti zdá. Trpové. Ty keř? Tam byl keř, ale to je tak. To je tam ten keř. Co je to? Ano, co? Nepotřebujeme. Aby mohl zamířit. Tohle na ty šermeny, vole. No, tak to řeknu. Tak jako, když vidím, že se tam blízká, tak... Vedle. To jste dál, tak. To je lama. Já nevím, kolik měří šermen na ní ruku, takže... 2,5 metru. Myslíš? Ten jsem ho trefil. Pás, no 2 metru. Na výšku 3 metry. No na výšku je mi to na hovno. Na výšku tam ty striky ne... Tam ty striky ne... Zase nemám. Pás, jasně. Víš, jak teda tu dálku blbě míří? Já jsem ho teďka tref. Ty jsi střelec. O jo, výborná práce. Vrma, chci mi toho zádušit. Nabíjej. Stojí oba dva úplně stejně na pytel. Furt podvozek, hrtovej. Trošku nahoru. Výborný. No on ten kanon není zrovna přesnej, takže i když s tím, takže i když s tím hnu, tak ono to letí prostě někam. Jasně, jasně. Víš? To je prostě, střílíš a budíš se, až něco trefíš. Tak to je reklam. Takhle víc dopředu. Nabíjím. Na zpět to nevíte, jako by se zhodu do hlavy. Jo. Taková trapná otázka, to ty šermeny jsou fakt tak kretenský, že si nás nevšimnul. To nevím, ale tím, že mi někdo dáda hnul, tak už nevím, jak daleko byl. Já jsem ti pomohl. Tak mi tak pomohl, že ho teď nebudu moc trefit. Ty zase. No, ty si prostě ale těžká vybrá. Furt jenom pásy, Dané. Jo. No tak protože to prostě... To nevadí, tak... On má asi magnetický pásy. Ups! Co nám bude dělat poklopivo? To letí! Tohle je ale těžká brigáda. To bylo to všechny, kromě volitele. No, děkuji. Já tady! Tak jo, já jsem prosila. Co teď děláte? Vypadněte! Vždyť vypadněte! Teď hraju já! Ne, já! Tak jo. Jste druhý. Došlo na nás. Ano, máš ty prigadívku jako dobu. To je na mě totiž. Prostě ještě jsem schopný nasadit přes tu chátku. Aha. No tak teď to vypadá úplně pompés, ale počkej, teď jsme trampové. Trampy, ty vole. To je vážně vyšší vohon. Pravej. No. Sám jsem ho z té trošky urval. A nebo to je z nějakého toulavého psa, kterého si zabil a pak zůstali si žral. Jo, tohle ten bez. Já jsem to koupil od těch Vietnamců, než to stihli teď dělat. Tališka natěšeně běžela. Tam je červená znovu. Ne, moje. Co se stává? Moje. Paťa! Učím, to máš ale hlápej. Paťa! Musíš, tak si jdej pod to. No, ale to je pravda, to vypadá mušitá. Ale ta čepice je velká, takže... Já myslím, že ta se do tanku moc nenosí. Tak to je to ani nebudem stříhat, to ani nebudem... Co je tanku pedály? Jistě, že byly pedály. Čím si myslíš, že to asi řídil? Tak já ne, tady ti. Pindí, to je nebo pať, já pak nevím, co to bylo říct. Tady ti. To je pak, kde ne, jezdilo se tam jako Flintstone. Jo, odráželi se. To mohli šermenu, že jenom udělali spodní pokrát. Ale pochopím, že u Amíku mají lidi dva údy. U že můžeš řídit jako, že tam tím svýma nástrojem špáš dva. Jo, no? když je ten tank v kritických místech vystužený uranem, tak ano.
třeba ráda přemýšlím. Třeba že bych šolka. Jo, to jsem viděl zrovna přijal si kůra. Ano, hele, to ani nestříje, to ani nemá co to počkej! To bude lehce pornografický díl. Ale jenom lehce. Ty se budeš říkat? Dělej, vem to a jedeme prostě. 12, prosím tě. Jahu! Jedeme. Všechno je? 12. Tak je 13. Takže ten leděl se mění na 10 aktuálnáct. Jupi, nejsem tady nejmladší, ha! To byste bys mohli natočit 10 aktuálnáct. Já jsem nejstarší, he. 10 aktuálnáct. Anča je nejmladší. Hyperaktivní. Já jsem druhý nejmladší. To já jsem třetí nejmladší, já nejde nejstarší. Tam jeď po té silnici, vole. Tam jeď po té silnici. Opakuj! Kdyby jsme měli buzerujícího velitele, tak poslouchej střelce. Poslouchej střelce a svůj žáty. Já? Kopat tě do ramene, abys poslouchal. Takže tady vypadá, že nejmladší levo. Ještě víc, levo! Další fakt o mě. Dozvěděl jsem se, že jsem nekrofil. To jsem taky nevěděl. Projedu. Ty jsi se dozvěděla, že jsem právě mezi bandou... Jo, prvě jsem to skrtl. Ale jo, jako. A kde jsou? Ty jsi, že jsem nekrofil. Ne? Tak proč mi to všechno to říkal? Bylo to, že vlastně bylo to. Máte většině nějaký holky? Kolik? Tak on komu odpoví vrm? 4. 4? Tak to můžeme na dobu. Budeme mít ještě jednu a budeme mít první. To můžeme na dobu. Co, abych dal za 4, máme jenom jednu. Nemáme ani jednu. My můžeme nadabovat teda to, co jsem vyšlo. Proč jsem vůbec vás italskou lajku? Protože je to asi Ital. Práce, se. Já se kryju. Já se kryju. Pizza přijde. Jeď vyřazen, zapadni. Tak dej to Včko, já nic nevidím. No, ale jako... To je účel, abys nic neviděl. Ne, jako, s tebou... Včko, pojď mi tady sám. Ne. To by se nikdy nepsal. A já ti řeknu jedno, já když nebudu střílet s Včkem, tak ani se trefím. Tak ty bychom to Včko zruš. Zruš to Včko. Tak nestřílej vůbec. Dobře, tak couvej. Trefíš ani vrata, prosím tě. Bez to dole. Jo. No, ty jo, proč cílej na ty mrtvoly? Tak a zaspíváme si děti, aby nám ta práce šla i pod ruky. Aha, to není mrtvola. On je černý a barvený. Proto vlastně. Oh shit, oh shit. Oh, shit. Oh shit. Ty se mohl trefit. Nemohl. Jo, mohl, kdybys... On by střílel, dělej. Jak mohl střílet, když byl za šutrem, vole? Vidím. Čum. Wow, pěkný, jo, to byl skill shot. To byl skill shot. Au, jo. Už vím proč, už vím proč střelec sedí za řidičem, no. Aby ho řidič nemohl bouchat do ramene. Asi si pak vyměníme pozice, že jo, s dádou. Ne, mě tak, já jsem ty kon, ale já jsem spokojený. Já můžu ty kon bouchat do ramene tady našeho... Počkej, mám tady do ramene. Ano, hezký den, hezký, pocit. Soj! Nehybej si. A o, myslím, že se backujeme. O, výborně, ne. Ne, cíle, počkáte, couvej! Já vím. Víš to? Kdybych taky věděl, kam couvám. Dozadu! Prostě dozadu! Ty vole, jestli... Zase cíle, počkáte, no! Jestli tam má místo. Dobře, dále. No, ty jsi dobrý, tak. Ano, máš tam místo, dokud to couvá, tak tam máš místo. A ty se už nikdo nám přežil. No to zruš. Tkej. Já jsem přežil! Ještě máme líčko. Ale vidíš, jste nějaký hrozně nevíde. Ne, fakt jde klávesnit. Já mu klávesnit, ty jenom řídíš. Tak. Ty prostě poslouchaj, co mi ti říkáme. Dnešního pokusu s lidičkama. Jo, to vědu, to si jedu. Jedna, ahoru, tady je šutr, vole. Couvej. A velmi nedal doma. Proč tak jedíme na protože my se bavíte úplně pičovinách a my tady se snažíme bojovat. Tam? No, já bych to řekl takhle, ty se snažíš bojovat. Já se snažím bojovat, Dána mi to kazí a my se bavíte o píčově, no. To je posádka, vole. My si bavíme o 10 faktů o nás. Ano. A taky já nabijem tady. Fajá, já bych musel jít. Fajá. Někdo tam píše ruky. Nemám uložen to. Ten 34, rozumím jenom. To ha, ale to je bez pomlčky. Jo, neroztahuj to sklo. Neroztahuj to sklo. Ha, to je 34.
MWCBOXMO nějaký divný I. Našla jsem si další náboj. Další náboj, nabíjej. Ano. Wow, to já toho vidím. Musíte mi hlásit, zastav, já to nevidím. Já taky nic nevidím, když takhle řídí. Zastav. Já tamhle vidím tank, ale nemůžu na něj střílet, protože tenhle ten blbec... Ty vidíš tank, jo, já taky vidím tank. Ten já vidím stan. Já vidím peklo. Já vidím dádu. Je to horký. Kurňa, rozbili nám... Střelec, velitel. Ale jenom jeden střelec. Máme dva. A že už máme v prdeli oba. Jsme frajeři. První střelec, zvaříme nej. Je. Co vej? Já vím. Ty si vyměníme pozice. Počkej, já to musím. Já. Ne. Fuj. Asi budu střelat za ty řidič. Ne, já jsem řidič. Já bych se taky rád zkusil řidiče. Já jsem řidič. Ne. Ráda zkusila velice, ale bych mám mohla nalávat. Tak jo. Jdu. Jeď! Máme Artinu. Nemáš velitelky sluchátka? No, že si použil za celou tu dobu. Tak. Munice? To je přítel. Jo. Munice, on ano. Nás navíjím. To au. Jo, kruž kolem něj. Já tam nejsem vidět. Co dělám, šéf? Dělám. Ale když jste mi než do mě střílíte. Ježišmarja, myslím si zase. Co vej? Tak máme kámen. Hele, dobře, minul. Tamhle drží čtyřka. Já to přežil. Střelec to přežil. Ty jsi tam vůbec nebyl. Já to nejsem viděl. Ty jsi ten, co sedí na místě spolu. Co? Dancing. Let's dance. Party to everybody dance. Jsi taky na řidiče. Já vypadni teď. Já jdu na střelce. Pojďte se, pak se můžete vystřídat. Au! Pane veliteli, kdo jde na střelce? Já. Velita, na střelce jde nejdřív dáda a potom se vystřídáte. Haha. Jdi nabíjet. Pardon, jdu moče z tanku. To je povolení udělalo. Ne, tak já půjdu na bytě. Teď jsem tady, teď jsem tady. Ne, z kanonu, otevřu laukanu, zkupit to! No, jako, otevřete mi torpédovou komodu. Sorry! Nej, Němce. Ačkát, nasadím si mojí třetí. Ta citlivost. Ačkát. Tak, pane Vary, tady budu nabíjet tak rychle a jemně, jako to dělám s Milenkou. Ano, to se hodí. Takže vůbec. Tak. Počkej, já jsem... Mě by trošku hodit ty sluchátka, ale... Ty nemůžu hodit sluchátka vzhledem tomu, že je to čepice mu velká i mě. Kdybyste se chtěli zeptat, proč jsem si kupoval teda velkou, bych tam potom měl jenom malou. Bez zakladek. Čepice. Ta byla drahá, to byla si... Ale mám na hrašku za rytířský kříž. Ty vole, Blešarek byl asi za stovku, ani ne. Hele, Dáro. Něco si... Hračku za rytířský kříž. Něco si vyberu. Oh. Já si beru Ečko. Beru si Ečko, ale to si zvukátka. No, takže... Je správnej tankista. Jestli mi to dorveš do hlavy, dostaneš trány. Takže, dneska se podíváme na to, jak se bude stát. Já nabíjím, zasunu to tam. Zkusím mezi nabíjení. Teď! Ty vole! Nabíjem! Tam je tam! A trošku... Wow. Velitel, žádná instrukce. Ne, jedem přes most. Ano, zasuňte to tam, pojďte. Pomalu a rychle. 3, 2, BOOM! Hezký dozadek. Zasuň to tam. Zajímalo by mě, jestli tento záběr bude video, není doporučeno, aby toto video sledovali děti mladší 50. Kam jedeš? Čum na cestu, ty hovedo. Takže my tady nemáme spolu vůbec co dělat. Dohromady nám je 50, ne. Bum. Trochu jsem ti pomohl s tím. To nemá cenu, oni to stříhá, protože to nahrajeme. Jo, prostě, dobrá, i ten začátek. Bum. Shift je to. Banda, ty vole. Jo, to je se.
Dobrý, Marce. To je nějaká diskotéka 80. léta? Jo, protože vrať to zpátky, nebo to nabůrám do toho bratitankovýho ješka, ty vole. Poslušně, hlasím, že se nám zblátil střelec. Je tam malinko. Jedeme bomby. Ten už byl. Ten už takový byl. Ten když byl malý, tak spadnul z toho. Ano. A rozbil si hubu. Tak nejedu. Hlavně koukej tam, kam jedem, ano? Ano. Korva! Přesně tak. Záda je, záda máme čistý, krytý, ano, bumbarak. Zadek, ale zadek, jak bude zakupu umytej? Zatím jsme se nepo... Jo, ne, máš tam volno, jedem. Otoč to! Pane, pane, tady mohu močit? Můžeš, jsi tam... Do náboje můžeš. Děkuji, protože já se tady otvírá to okno. Tak někdo se tady odevře tohle poklop. Hele, já s ním nemůžu otáčet. Já s tím nemůžu otáčet. Tak počkej, tak zmáčkni tohle. Tak s tím otoč, dám ti radu. Jo, výborně, šikovný. Střílel jsem s kulometem. Šikovný řidič. Dobrý řidič, já jsem takový ten řidič, co zná úplně všechny místa v tanku. Multifunkční. Takový ten řidič, který může ten tank řídit sám. Jedeme. Jen to tady. To projedeš úplně v pohodě, či s tím pomůžu. Pořádně nebo zhodnat, no. Čím jsi to měnil? Tímhle? No. Ano. Inzertem, ty pálíš inzertem z kulometu jenom, jako. Wow. Okay, co tam je? Je čas na můj supermašku. Ne, tam to netoč, na druhou stranu. Ne, tam, tady je tank někde, bo. No, teď jo, ten asi. No, tak tam, tak netoč, víš, na druhou stranu, ty bo. Jak mám vědět, kam jdeš? No, tak to, se snáš trochu, ne? Nech toho! Dobrý čunga, vědej za druhý, hledej cíl. Tak to jsem zvedavý, bude. Hledám cíl. A nevidím. Potoč to dopředu. Nikdo se vidím, nám to dýbo. No, to je řidič. No, protože nevidím, vole. Já taky nevím. Jo, Jedeme. Teďkon zrovna bych použil. Jo, ale on se přepne do toho, do střeleckýho režimu, ale nerozhlídne se. Uí, bum. Kreten! Vy jste někdy jezděl v tanku! Ježišmarja. Otoč to tam. A víš jak. Ne, to bude. Ty koordinace. Chvilku, máš právo ho kopnou do ramena. Aaaa! Co vůbec ty nevíde? Je, co to? Jaký to je? Pane, tady poslušně hlásím, že močení proběhlo pořád. Ty vole! Nemusím třeba říkat podrobnosti. Kolik bylo litru? Podejte hlášení. Jaké to tam venku bylo? Podejte hlášení. Kolik bylo litru? Podejte hlášení o ztrátách. Hlášení ztrát. Co šlo vedle a co šlo do míst. Ty vole. Kolik bylo litru? Představ si, že tohle říkají v tanku. Hlásím. Rozhlížej se. Hlásím, že 3 deci šli přesně do nepřítele. Do mísy a zbytek už šlo vedle. Zbytek. Z těch 3 litrů šli mimo. Já jsem se to zabojíral. Máme zrali jo, ale... Plot je nepřítel. Bum, a uvedle. Ploty jsou proti nám. Ano. Ploty jsou všichni proti nám. Mě to šle. Už mi to... Je skvěle, určitě někdo bude, ne? Ne, bude. Moje představa... Kazej mi moji představu. Hele, plot, ale tam se načítal pot. Plot. Ano, plot nás kryje. Ano. Najednou je plot náš spojenec. Ano. Přítel. Teď ne. Ty vole. Teď ne. Nabijím! Au!
Ty jsi předek, ty jsi měl říct nabíj, řidiče. To je podobný. Nabíj! Nabíj! Nestříhaj ho! Neříkaj mu! Tamhle na druhé straně, zastavím! Pál! Fajá! Zamiř tam, zamiř tamhle! Ježíš, tak když to máš takový citlivý úpěk, hovado. Tamhle je, zamiř. Vole, stříhaj! Fajá! Jajíš! Ty vole, tak když ty to úplně na hovno. To se říká! Nevolaď ho! Au! No počkej, teď on stojí, jak je tam ta škvírka. On ho stojí! Ty vole! To se zase potkali dva! Tak to pornografický. Jedem na mě, jedem. Dělej, co to je. Ty jsi nikdy neřídil! Jedem! To jsem postavil tu hromadu. Určitě reklamovat. Jo! Nemáš pro mě paradu. Stoj! Alt! Ano, jsem porný, ano. Ale what the fuck, co to je? Vystřel tam, musíme to prověřit. Bum! Nabijím! Au! To je to už úplně jasný. Dane, kdyby si věděl trochu blíž se přijel. Ano, šikný. Ano, teď ho sejmu! Aha. Pánové, můžete se... Tamhle jede! Jede do kopečka, máme šancu. Šancu! Šancu! Fajá! Počkej. Fajá! Fajá! Pal! Ej, a bum! Jo! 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 Zasa! Je to tam prostě mega úplně awesome. Tak si to přibliž, pravím. Musíš počkat, až ty tamhle to dojede. Fajá! A potom navíjí. Ne! Ty fajár dole! Nabijím! Já jsem skilla prostě. Ale já jsem ti řekl, že jsi střílel. Ano, šikovnej chlapeček. Tak teďko zaměř tam, co jsi stál. Šikovnej. Tam něco hoří. Hoří tam něco, hoří. Počkej, tam něco čouhá. Já padám. Zaměř. Něco tam čouhá, lidičky. Čouhá ti tam něco, ale. On vyleze. Něco ti čouhá. On vyleze, no to víš, že vyleze. Ale tam ti něco čouhá. To je banda, ty vole. Prostě se nerudí. Tak dělej! Pojď. To můžu jenom já! Pojď! To ne, až uvidím, maminka! Ne, nedělej to! Nedělej to! Gott mit uns! Co je? Je to! Jašušmarja! Počkej! Erotická chvíle tady! Jana, začí! Tak výborně, tak ne? Počkej, šouha! Vystřel! Bum! Fajá! Jo, do kolečka! A teďkom kulomet! Čím? Nevidím! Nic nevidím! Dobře, na zbraň, zase! Já jdu dělat Matrix! Dám mi tam! Co nervy! Počkej, vypni na chvíli, počkej! Ne, nechte! Bum! Sherman, on mi zachránil život, ty vole! Kulomet! Ne, kulomet, vysaď se na kulomet, připni, nech to na zbraní! Tomu se říkají reflexy, jak to úplně projel. Šikovnej chlapeček. Co mi se kuda? No to je on. Miluju Shermany tak teď krásně z boku, když mi tam jedu. No ne, nech toho, plus. Já jsem pomulem čáhl. Z boku. Pardon. Nech to tam. Nech to tam. No ne, počkej, stoj. To je pal. Nech to tam a pal. Oh, fire! Tamhle! Ano, už jsem slyšel. Zamířit! Do něj, pojď! Já nic nevidím. To je jedno, střílej tak a dobrý, já potom vystřelím. Já ti budu takhle mačkat insert a vyjede. A proč? To je kulomet. Aha. To je palba z kulometu, víš? Jo. Já to mám nabindovaný jinak. Pocen. Víš to, otoč si zase na ten... Tam zase někdo byl, ano, je tam. Zaměř se! Je tam! Vole! Dám mi to! Au! Ale se ven! Dám to! Já jsem zapálil! Tamhle, zavěřit!
Ejja! To šlo mimo, ale je po nás na té 44, zaměř! Ne, nemůžu. Mám se podívat ven? Dobrý, tak dobrý. To stačí. Zamířit, stačí to. Točím to. No dobrý, on je zničený, dobrý. Nech to bejt. Jsem zničený. Já nemůžu otáčet. Opravujem. Nech to bejt. Oh, to jsou nervy, zase půjdu za všechno na kulomet, ať máme aspoň nějakou obranu. Ať, česta. Hele, tady potřebuji hasák. Hasák, no tak se hodně. Na přesíni. Hasák, kašťák, a co ještě potřebujeme? A tu, oj, zlomeného, potřebujeme opravy. A potřebujeme sanický šroubovák. Násilnický šroubovák. Násilnický šroubovák. Násilnický šroubovák. Jo, funguje. Ano, ještě opravena. Já nevím, jak to bejt. Taky já ti pomáhám. Tamhle za... Na... Směrem se na ten respawn. Pojď, co to je? To musím říct, že něco přijede. Sanický šroubovák. Ty vole. Násilnický šroubovák. Násilnický šroubovák. Znásilnění šroubovák. Já ho sejmu, ten nepřítel, nepřítel! Ne. To je náš přítel! Hele, tamhle, zamířit! Počkej, vydrž! Pozor, teď! Ojo. Vedle! Zásah, ale nic mu to neudalo. Ale jde se odrazila! Počkej, nech toho! Dobrý. Já jsme v klíči. Ne, do toho tam nevíš. Musíš níž. Moje dobrý, moje oči, ho sejmuli. Jo, on se ti podíval do očí a umřel. To byla asi tam modlitba k satanovi. Aha. To byly moje oči, víš, on je, můj pohled je prostě zabijácký. Jo, prostě je nová meta. Ne, já vím, čili to byl, to nezachránil nás, to je to sonický šroubovák. Ne, to byl ten pantel. Ne, to byl ten pancatiga. To byl... Já jsem to myslel, zachránil nás tento sonický šroubovák, který jsem koupil u Horsta. Tento násilnický šroubovák. Násilnický šroubovák. Tento násilnický šroubovák u Horsta. Dobrá, přes ten most a nám daníku. Ne, zachránil nás velký banán. Velký banán, všemocný banán. Jo. Všude přítomný banán. Všude přítomný. Takhle to lepší. Tak, ale tam musíme si dát pozor, aby nás ten vítlo banánový komandor. Tuc. Takhle to lepší. A kde je ty chytrý? Tak tam dej pohled z toho, tak jsem tam něco zahlíd asi. To se ti zdálo, to byla mouška. Aha, to se ti zdálo. Tak jsme vyhráli. To byly ty halušky, Dané. To bylo náročný. BOOM! Zachránil nás velký panán a z nás se nyní šroubovat. Já jsem vás zachránil. Tak jo. Já jsem ho nezdásobnil. Co? To doufám. Řidiče. To stačí. Stojí za ním, to stačí. Velitele. Jako fakt? Co? S máma už taky to hrát. Je, asi si vidíš to. Vidíš to. A nakoupit. Já bych byl správný. Je to lepší? Jo. Já už vím, jaký je tvůj pohled. To je všechno, to všechno asi stačí. Já to stačí. Ne! Jdeme koukat na Gears of War. Můžeš si zahrát, ale tohle je cute. Počkej, co jdeme dělat? Koukám na Gears of War, tak jo. Tak jo. Jabloni a hrušky. Jabloni. To není jabloni a hrušky. Já bych to chtěla. Jabloni s hrušky.
Ale víš, kdo zpíval steak? Jo, jako včera jsme měli asi... No, některý kluci měli celý den na hudbě gafu včera ve škole.